Hlavní město bez radnice. Od voleb už utekly 2 měsíce a Praha stále nemá domluvené vedení. Původně stály o spolupráci strany podle vládního modelu. Jednání se ale protahují a žádná ze stran není ochotná ze svých nároků ustoupit. Na scéně se tak objevil málo pravděpodobný partner pro koalici Spolu, pražské hnutí ANO, které teď metropoli dočasně fakticky řídí. Natáčel David Sebíň. Zahajuji ustavující zasedání zastupitelstva hlavního města Prahy pro volební období 2022 až 2026, na kterém vás všechny srdečně vítám. První pražské zastupitelstvo po volbách se zásadní vadou. Ani po 2 měsících nemá Praha nové vedení. Je to určitě i výsledek, řekněme, špatných osobních vztahů nebo přístupů některých lídrů. Na druhé straně si musíme uvědomit, že i ten výsledek voleb k této bezvýchodné situaci do určité malé míry taky přispěl. Praze by mohla vládnout koalice Spolu, Pirátů a STAN. Krom toho, že Piráti trvají i na angažmá Prahy sobě, tak se vede boj i o poměr křesel. Těch je 11. Jak by mohla vypadat rovnice? 6 členů klubu Spolu nové radě. 5 mandátů pro Spolu v radě a 5 pro Alianci stability a 1 pro STAN. My jsme navrhli ten poměr 5-4-2. Ty koalice kandidují jako spojení několika stran, tak pak se do toho musí jako nějak vejít do té rady. Je to trochu komplikované, ale tak jako to je prostě realita. A kdo nese na neúspěšných jednáních vinu? Vždy ti druzí. Ač to vypadalo v určitou chvíli nadějně, tak po určité době se Piráti dohodli s hnutím pana Čínského a vytvořili takzvanou Alianci stability a řekli, že pouze takto společně jsou partnery vůči nám. Když jsme zjistili, že to je jenom skutečně výběrové řízení na fackovacího panáka, tak jsme vytvořili tu Alianci. Já myslím, že problém je neochota Pirátů a Prahy sobě pochopit, že volby nevyhrály. My neustále chodíme s nějakými ústupky a Spolu stále trvá na svém. Ani jedna z těch stran nechce ustoupit a myslím si, že vlastně už se hledají zástupné důvody pro to, jako proč se to nedaří složit a samozřejmě z logiky věci hodit na tu druhou stranu. Otevírá se tímto patem při vyjednávání nějaká spolupráce s hnutím ANO? To uvidíme. My samozřejmě budeme maximálně bojovat, aby jsme byli v koalici, ale nikoliv za každou cenu. Můžou si ale strany vládní koalice dovolit postavit v Praze koalici s ANO, když jeho šéf Babiš teď kandiduje na prezidenta a vládu torpéduje v kampani? Já jsem už letos v létě slyšel do jednoho z významných členů pražské ODS větu, že vůbec není vyloučeno a že je to spíš pravděpodobné, že rada a primátor bude zvolen až po prezidentských volbách. Právě hnutí ANO je tak zatím jediným, kdo se může radovat. Jediné, na čem se pražští zastupitelé byli schopni jakž takž domluvit, bylo obsazení výborů. A právě vedení klíčového kontrolního výboru dostalo hnutí ANO. A právě tento výbor teď schvaluje rozhodnutí staré rady a tedy dočasně fakticky řídí Prahu. ANO má předsedu kontrolního, toho nově ustaveného kontrolního výboru, který je vlastně teďka při tom rozhodování té rady zásadní. My rozhodujeme o tom, jestli je to neodkladné, anebo jestli by to mělo počkat až na nového radního, který zejde z voleb. Praha je bez vedení rekordních 64 dní. Klíčová otázka, jak dlouho ještě? Já jsem už mockrát řekl, že rada bude fungovat v lednu a myslím, že jsem prorokoval správně. Pan Hlaváček ze STANu říkal, že si myslí, že to bude spíš v lednu. Pan Zajíček ze Spolu si myslí, že by to mohlo být do konce roku, čili to by muselo být na tom zastupitelstvu 15. prosince. Takže je možný, že k Vánocům dostaneme novou radu, ale třeba taky ne.